Představíme si prvovýjezdovou cisternovou automobilovou stříkačku Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Za mnou stojí jedna z nejnovějších, je to Scania CAS 20 z produkce firmy THT Polička. Scania ve svých nádržích veze 3200 litrů vody a 200 litrů pěnidla. Svou koncepcí, co se týče rozložení a uložení vybavení v automobilu, je shodná se všemi vozy v rámci HZS Moravskoslezského kraje. Automobil je určený pro městský provoz, je tedy poháněna pouze zadní náprava, na které jsou pro zlepšení trakce namontovány podmetací řetízky. Na vozidle dále testujeme vylepšení viditelnosti automobilu. Kromě původních polepů v červeném odstínu RAL 3024 je vozidlo doplněno polepy ve žlutozelené barvě RAL 1026 a do stejné barvy jsou nastříkány rovněž nárazníky, spodní část nástavby a zrcátka vozu. Polep speciální folií se u nás u tohoto automobilu rovněž dostal i na celou plochu bočních hliníkových rolet. Automobil je nově u HZS Moravskoslezského kraje vybaven nízkofrekvenční sirénou Rambler, která zlepšuje slyšitelnost automobilu a způsobuje pocit vibrací. Světelné výstražné zařízení je modro-červené kombinace. Automobil je stejně jako všechna prvovýjezdová technika našeho sboru vybaven pěticí kamer, které monitorují okolí automobilu.